Ahoj Pařeně, zdraví vás Roda z Itálie, z Pařenského ráje. Vítám vás u prvního gameplaye z Stalkera Shadow of Chernobyl. Blíží se vydání Stalker 2, ten bude někdy na podzim, že ano? No a to bych chtěl připomenout mezi námi tenhle ten díl a plus ty další dva, které navazovaly, vyšly teďko nedávno i na konzole. PlayStation 4, potažmo 5, Xbox One, potažmo Series. Takže si to můžou zahrát konzolisti, já to budu hrát ze Steam Decku. Jo. A dokonce s českýma titulkama a českým dubbingem, který jsem si do toho doinstaloval, to je na Steamu, ta čeština není. Takže jsem na to zvědavý, jak se mi ta střílečka bude na tom Steam Decku hrát a jak vás to bude bavit. Já zdravím tady Šmoldu, Petera, Jakuba, Luba, Huga, Marpana, Mišáka, Jakuba, Goldmove a další. Nesedí zvuk s obrazem, jako na mě, na pusu. Jo? Já jsem to synchronizoval na obraze hry. Ale zřejmě nesedí zase mě na pusu. Tam je totiž v té hře taky nějaký menší. Jo? No ale někde jsem slyšel, psali o tom, a i ve videu to nějakým říkali, že prý lidský mozek má schopnost si to posunout. Že chvíli ti to bude připadat, že to nesedí, a po chvíli najednou to bude sedět. Jo? Že on si vlastně ten zvuk posunek v obrazu, celý si to. Ty jsi to ještě neudělal, ale mozek ti to zpracuje, snad průměrnému člověku by to měl zpracovat. Takže bys tam tu odchylku mít neměl. A jestli tam mít budeš, tak já to můžu upravit, není problém. Jo? Ale prej to mozek je schopen. Dokonce mozek je schopen, když někdo dělal pokus a dal si takový speciální brýle s ranolem, že viděl obraz v obráceně a chodil takhle s tím. Jo, vždycky se probudil, měl to nasazen, celý den to měl, takhle to měl asi 3 dny. Třetí den se mu ten obraz v mozku přeotočil. Normálně viděl normálně. Pak se sundá brýle a viděl v obráceně. Ale jenom na chvíli, on ten mozek to pak hned přehodil. Jo, jenom abyste viděli, že ten mozek je schopen obracet obraz, posouvat zvuk a tohle. To je jako počítač, jo. Biologický, no. I teď dělají ty čipy Elon Musk, takže tam se dá na počítač, můžeš dát jakýkoliv další čip a počítač, vylepšit ho, grafickou kartu lepší a tak dále. V budoucnu šéf Nvidia řekl, že hry budou generovány přes AI v reálném čase. To znamená, že vy si zadáte AI, jakou chcete hru, chci RPGčko, chci, aby tam byla hlavní postava žena, kolem 20 let, měla velký prsa, aby se tam střílely zvířátka, nějaký dinosauři a aby to bylo na nějaký planetě, co ještě si tam vymyslí. Něco také nadiktujete a on vám vyhodí hru a vy už hrajete. No. To prej bude, já mám pocit, že říkal za 20 let. Buď 10 nebo 20, myslím, že 20. Za 20 let si vygenerujeme vlastní hry, už nebudeme ani vývojáře potřebovat. AI nám to vygeneruje a my můžeme hrát. Každá hra bude originální a jiná. Jo? Tak, jak si zadáte parametry, anebo si můžete koupit hru, která už bude mít zadaný parametry a bude vychytaná. Jo? Přesně já třeba. Tak jo. Takhle teď si dáme intro a pak vyřešíme, když tak to zpoždění. Tak jdeme na to. Tak ahoj, já vás všechny zdravím a vítám na tomto streamu, dáme si Stalkera. To je už teďkon, co říkáš, jo? Co je to teďkon, co říkám? Mám asi blbej mozek, nefunguje to, furt je to posunutý, tak dobrý, tak já to upravím, ať vás nezatěžuju, stačí, že si bude zatěžovat mozek já s tou hrou.
Já to měl posunout ty dva bundy. A to už bylo asi na vás moc. Dobrý. Tak teďkon by se to mělo spravit. No, 1, 2, 3. Je to lepší? Uvidíme. Tak, co bych k tomu Stalkeru řekl? No, že tenhle díl to odstartoval, že jo, pokud si dobře pamatuju. Já tam mám nějaké povídání pod videem, ale teď to nemám připravený ke čtení, tak si to přečtěte, co tam je napsané. Moc tam toho napsané není. Je tam zóna. Hele, já vám řeknu ze svého, že ještě předtím, než vyšla hra Stalker, už jsem věděl, o čem to bude a co tam bude a moc jsem se těšil, když to oznámili, protože jsem četl od bratři Strugačti, Arkadi a Bory Strugačti knihu Pikniku cesty. Tahle ta docela slabá knížka, mám ji furt doma, tak pojednává o nějakých stalkerech, o zóně. Údajně mimozemšťani udělali takový piknik, zastavili u nás na zemi. Byla taková zóna, taková linie, a po té linii se táhl bordel mimozemšťanů. Odpadky, jo. A lidi to začali tam chodit a sbírat, protože zjistili, že to má nějaké speciální vlastnosti, gravitační, a znášelo se to ve vzduchu a dobře se to prodávalo. Ale v té zóně potom byly i nějaké nebezpečí, byly tam různé takové geopatogenní zóny a nějaké takové anomálie, které byly schopni vás gravitačně úplně zabít. Takže oni chodili, měli v ruce nebo kapse kamínky a ty házeli. Když ten kamínek tam prostě nějak vyletěl nebo nějak to vytvořilo nějakou tu odezvu, tak viděli, že tam je to nebezpečné, že tam chodit nemají. Takže to bylo docela jako na vlastní triko, nasazovali kejhák, ale co by pro prachy neudělali, tak chodili do té zóny. Jo? Vývojáři si tenhle ten koncept vzali a ještě ho vylepšili, že ho hodili ne do oblasti té linie, jako bylo v knize, ale do oblasti Černobylu, kde bouchla továrna. Takže místo mimozemšťanů udělali, že za to může radiace a že se tam něco divného stalo. Jo? Takže spojili reálný vlastně historii s fikcí od Strugačtích. No, ta kniha je výborná, doporučuji přečíst, to budete mít jedným dechem. Myslím si, že nezestárla a svým obsahem a textem osloví i dnešní posluchače, potažmo čtenáře. Tak, a teď si dáme gameplay. Podobné jako Metro? No, možná i jo, ale Metro se odehrává v metru. Přečti si to, uvidí sám. Mně se to líbilo, bylo to fakt jako jsou dobrý oni. Nebo byli dobrý, já už ani nevím, jestli žijou, už asi dávno ne, ale dobře se četli, těch knih napsali mnohem víc samozřejmě a bavili mě. Je těžké být bohem, to bylo myslím taky sfilmovaný. Jinak Stalkera sfilmoval i ruský režisér, no, teď si musím vzpomenout, jak se jmenuje. To je jedno. Když tak mi to připomenete. Nebo jestli někdo ví, tak napište. Jo. Myslím, že sfilmoval i Solaris a pak dělal takový jako interakce. No vidíš, musím zapnout. Tarkovský, ano. Díky Sandokane. Tarkovský to sfilmoval. Jo, ale je to takový na dnešní dobu ty ten režisérský styl Tarkovského je na dnešní dobu hodně náročný, protože on nedělal moc střihy a dával dlouhý záběry kamery, kdy se postupně třeba i dlouhých 5 minut přibližoval obraz, anebo naopak vzdaloval. Jo? Takže máte jeden záběr, ve kterém probíhá třeba děj, anebo neprobíhá, někdo tam je v klidu a jenom tak přemýšlí a vy hypnoticky se k němu 5 minut přibližujete. Takže dneska byste asi u těch filmů usnuli, u některých, jo, co natočil. Ale ten Stalker je zajímavý. No. Když se vracím domů v úterý, jo. Tak a já vám to jdu pustit, dobře se mi to připomněli, už mám dlouhý úvod a stále jsem vám nastavil generování pařkoinů, soutěže, vykřičník, ahoj, vykřičník, loto a interakce.
Tak to teď pouštím. Máte to puštěný, můžete. Jo. Paškojny jsem vám vynuloval, ale jenom dočasně po dobu Itálie. Pokud jich budete mít nad 100, tak vám je pak připíšu doma v Čechách na váš účet. Jo. To znamená, když vyhrajete 1000, tak jasně, že ji dostanete. Jo. To by jinak nemělo význam, že bych to nepřipisoval. Takže doma nad 100, tak to dostane v Čechách. Teda vy už v Čechách jste, ale já ještě ne, ale v úterý už budu. A teď jdeme hrát. To dáme pryč to číslo. Hraju to ze Steam Decku, ale vypadá to dobře. Kolotoč má myšák a je člen myšák? Teď ti nevím. Myslím, že já, asi byste mi to nepsali, když není člen, že? Vy víte, že to je pro členy. Myšák je člen, tak gratuluju Myšáku. Ale je to nějaký nahlas, já to asi stiším trošku. Tak zatočíme tomu myšákovi. Já ti gratuluju ke kolotoči. Tak, připravme se. A točíme. Držím palečky, myšáku, ti tam padne něco velkýho. Vidím velký dobrý. To je to kouzlo, co my dokážeme. Je tam 1000, myšáku. Připíše se ti to pak doma. Já ti gratuluju. Největší výhra v dějinách kolotoče. Potažmo pařanskýho ráje. Myšák má 1000. Protože je člen a to se vyplatí. Takže myšák má teď, měl 132, vidíš, ta stovka by se ti tam přidala. A ty máš 1130, to je krásný. To je hezký. Tak. Chcete vidět, jak mám nastavení? Ani asi vás to ani nezajímá. Myslím si, že tam jsem dal maximálně. Kvalita vysoká, HDčko. Možná, že by to zvládlo víc. Ty dynamické, to je plně dynamické. Že jo, vyzkoušej, ale plně dynamické. Tak to dostane, a tady vysoká, nejvyšší. To nevím, jestli to mám zkoušet. To je starší hra, to vezme. Uvidíme. Já to pustím pak ještě jednou teda. Nastavíme si to na nejvíc, že jo. I to mám jenom HD rozlišení. No, vládání. Tak poho. Jinak v rámci Steam Decku já to pustím znovu, když tam píšou, že to jsem si tam dal, to bych vám mohl vlastně ukázat, kdybyste měli Steam Deck. Mám tady nastavení ovladače od komunity upravený. Jmenuje se Stalker, má to hodně lajků. Jo. Takže to. Ta hra Steam Deck hlásí, že není kompatibilní a je to kec. Funguje na Steam Decku normálně. Jo. Ale musíte si dát tady tohle nastavení, abyste tam měli veškerý to ovládání. Funguje, takže. Nemůžete věřit tomu, když napíšou, že ta hra není kompatibilní, že to nejde vůbec. Ani nenapsali částečně, že nejde vůbec a ona jde, jako.
Dokud si to nenainstalujete a nevyzkoušte, no nemůžete věřit. Tak, na to zkontroluji, už by to mělo být. Teda, předpokládám, nejvyšší, no, tak si užijeme luxusní grafiku. Nová hra. Dáme Stalkera. To tak hezky zní. Hráme Stalkera, tak dáme Stalkera. To není tak, nebude tak těžký. Máme hezký pocit, že jsme Stalker. Tady Goldmus si pamatuje Modern Warfare mise Černobyl, jo? Že bylo v Call of Duty. Vidíš. No bylo víc her, který se inspirovali Černobylem. Mělo by to být s dubbingem česky. Jestli chcete, tak můžu zmizet, protože to asi dost ruší. Nemám green screen ještě. Když ho budu mít, tak to tolik vadit nebude. Radši zmizím. Měl štěstí, ačkoliv kdo ví, co by pro tebe bylo lepší. Půjdem se podívat, co za tvou hlavu dá Sidorovič. Co to máš? Tělo. Z nákladňáku smrti. Má značku. Víš, jak to chodí? Nech ho nám. Tenhle žije. Blbost. To není možný. Ať mě zóna sežere, jestli lžu. Dej ho sem. Myslím, že za tohle bych mohl dát. No a už ale můžeme hrát. Zachránil jsem ti život. Hezký intro, že jo? Grafika lepší jak Rysoft do Ronin, jo? No vidíš to. Ke mně se to ani nedostalo. To byla poslední PlayStation exkluzivka asi jako na PlayStation letos. Oni nebudou žádný hity až příští rok, takže. A to bylo ještě slabý, že jo? Proč tam stojíš? Pojď blíž, já nekoušu. Ty nemůžeš, tak jdu já. To jsou dobrý keci má. Co chceš, tyhle? Mluvit, F-ko. No, tyhle. Já tady myslím, na to mám tlačítko takový. A je tam i mluvit? Já se musím s tím ovládat žít. Je skákání. Je inventář. To bude asi tady v nabídce.
Drop, položit, fire, ammo, granáty, tohle není granát, pistole, bandáž, noční vizor, teleport, quick save, hola, binokla, to jsou věci jen. To počkej, tak na to musíme přijít jak F-ko, zmáčku na Steam Decku. Tohle je skrčení. Dodávám světlo, když zmáčnu tuhle dotykovou. Já jsem si to nepřipravil, já předpokládám, že na to přijdu. Já zrovna mluvení nevím. Ty vole, jak se mluví? Já budu zkoušet klávesy. Aha, tady je mapa. Šipky té chůze. Co on říkal, že je mluvení F, tak to by tady to F by mělo být napsaný taky potom. Protože tam jsou vlastně napsané ty čísla těch kláves. A tady F není. Takže tady to nemám, to bude pod něčím jiným. No. Můžeš si... Nás, přišel jsem na to. Řeknu základy jako ostatním nováčkům, neboť... Tak teď už budu vědět všechno. ...úkol hodnej zkušenýho stalkera. Vyber si. Takže je to ale to namapovaný stalker tou komunitou, jo, jak jsem tam navolil. A tam je chytře udělaná ta nabídka, jak jste viděli, že se rozevře, protože jo, nemám klávesnici, takže... Veškerý důležitý jsou nahrazený tam. A co se týče mluvení, to F-ko, že jo, tam bylo, tak to je zmáčknutí levé páčky. No, když domáčknete levou páčku, tak promluvíte. Tak a teď si můžu vybrat, buď mi řekne základy jako ostatním, nebo mi může dát rovnou úkol hodný stalkera. Nepamatuju se ani, prdej mi základy. Tohle je tvý osobní PDAčko. Užitečná věcička, pokud chceš v zóně přežít. A když chcípneš, tak budou ostatní aspoň vědět, kde a jak. Dělám si s tebe srandu. Řeknu ti jako dobré, jo, humor, ano. Úkoly najdeš v první sekci PDAčka. U většiny úkolů jsou tlačítka, která ti umožní zjistit další informace. Pamatuj, každý nový úkol se automaticky ukazuje na minimapě. Jdem dál. Druhá sekce PDAčka je mapa. Tlačítkama nad mapou ji můžeš zvětšovat nebo zmenšovat. No, taky můžeš mapu vycentrovat na svou pozici. A co ještě? Určitě na to přijdeš, není to moc komplikovaný. Dál má PDAčko sekci kontakty. V kontaktech se uvádí všichni stalkeři na 50 metrů od tebe. Uvidíš krátkej popis, hodnost, ke který skupině patří a jaký k tobě asi má přístup. Pamatuj, že dokud jsi neutrál, budou tě ostatní brát jenom podle toho, jaký seš. Když někomu pomůžeš, tak tě bude mít radši, to asi chápeš. Dávej si bacha, když jsou kolem nepřátelé. Na vizoru jsou označený červeně. Přátelé zeleně a neutrálové žlutě. Jo, a PDAčka mrtvejch stalkerů jsou šedý. To se hodí, když plánuješ kariéru okrádače mrtvol. No, co ještě? A jo, jo, deník. Co o tom říct? Všechny informace, co potřebuješ, najdeš v deníku. Taky novinky, zprávy a tak. I to, co ti teď říkám, tam pak najdeš. No a je tu ještě sekce hodnocení. Vidíš 20 nejlepších stalkerů, který znám. Čas od času ti dám aktuální info,
To bych vás udržoval nažhavený. Možná se jednou dostat. Já se to musel smát, to je vtipný. To, co dokážeš ty sám, se ti zapisuje do sekce statistika. To je v celku jasný samo o sobě. A pak tady máme encyklopedii. V té jsou informace o zóně. A rady, který najdeš, nebo ti je dají jiný stalkeři. To je asi všechno. A ještě něco. V PDAčku je zabudovaný širokopásmový radiový skener s dekodérem. Dosáhne tak 400 metrů, takže máš šanci odposlouchávat i vojenský vysílačky. Já mám větší mašinu s dosahem 30 kiláků, takže ti můžu poslat zprávu prakticky kdykoliv. Budu ti posílat nový úkoly a zprávy. A ze začátku ti budu taky trochu radit. Všechno jasný? Jasný, šéfe. Ne, nemusíš, díky za info, dobrý to bylo. Tak začátek suprovej. A možná tu webku ještě trošku zkrouhnu, abych ze hry moc neubíral. Myslím si, že to, když dáme takhle, jo, tak to půjde a z té druhé strany taky. To bude stačit, jo. A teď to posunu. Tak, no, můžeme jít hrát teda, no. Pěkně. Já jsem se mezi tím, jak bylo intro, dal pivo, pšeniční mají tady dobrý, tyhle, a to nebude určitě italský, to je nějaký německý a 5%, to budu mít dost teda. Spodně kvašeny, nebo jak to nazývám. A je truhla. F-ko zase, takže tohle. Vzít vše, kliknu na tohle. Jo, tam není nic, tohle je, co mám já na sobě, já taky nic nemám. A v truhle není nic, takže nic. Tam si pak věci můžu asi dávat, ukládat. Co on mi říkal, že mám udělat? Dveře jsou zamčeny, tady otevřeš, tohle můžu otevřít. To taky nic není. Mám pro tebe kšeft, označený. Musíš najít stalkera jménem Šikula. Nesl u sebe důležité informace, zmizel někde poblíž mostu. Najdi ho živého nebo mrtvého, to je mi fuk. Hlavně chci jeho flashdisk. Stav se v táboře u Wolfa. Takže jdeme k Wolfovi. Určitě bude vědět, kde šel. Wolf to bude vědět. Kuká. OK, já to zkusím. Tak teď už bych měl mít otevřený dveře a můžu vyjít ven. No, nadejchej se a pojď dovnitř. Já nejdu dovnitř, já jdu ven, já ti zavřu dveře akorát spíš. Se nadýchal dost. Mám daleko let, tyba, jak si to používá. O, no díky, Pařané, za odběr. Pařané, díky, máš 20 paškonů. Občas je třeba běžet rychle než obvykle, pokud si sprintovám a zmáčou X, no, tak to nevím, jak je na Steam Decku. Taky X, hele, pecka. Kde mám mapu? Na mapě 5 to mělo mít označení, ne? Tam a musím na druhou stranu. Teba, tady je to nebezpečí, můžu si to uložit? Můžu, tady je ta dotyková ploška, že jo? Tohle je uložení. Quicklo a tohle. Quick save. Se mi něco načetlo? Co je? Jsem zmáčkl asi na load. Ne? Možná.
nevím. Tohle zkusím. To mohlo, že takhle. Tak asi stačí na to zajet, no. Co zjistí, hele, tady je nějaký vichr. To budou mě asi nějaký ty nebezpečí. Se radši na ně podívám z dálky. Nějaký stalka. Jo, kamery tu nefungujou, jo, kdybyste chtěli dát. Ty jediný nejdou, ale já jsem je deaktivoval, aby vám to nestrhávalo paškojny. A já jsem vyšel odsud, jo, on také v podzemí, tyhle. No, my máme ji takhle. Nevím, jestli se mi to uložilo předtím, můžeme vyzkoušet. To potřebuji vyzkoušet, to ukládání, takhle. Hra uložena, dobrý, uložilo se to, napsalo se to tam. Tak rychlý běh je X. Stačí zmačkou jedno, už bude běhat rychle. Když to znovu zmačete, tak přestane. Takže tam je asi. Jsem přítel, nestřílej. Jdu za nějakým tím týpkem. Potřebuji zjistit, kde je flash disk nějakého jiného týpka. Podchodí, poobšajem se. Přicházím v míru. S tebou bych měl pokecat, viď? Vlek samotář, no tak s tebou potřebuji kecat. Ahoj, proč jsi tady? Potřebuji mluvit se Šikulou, nevíš, kde bych ho našel? Šikula se dostal do pěkný kaše. Jeho grupu napadli nějací banditi, kousek odsud. Stačil mi jako raposa SOS. Vypadalo to, že to jeho kámoši schytali. Chlapi mi říkali, že ti mizerové se teď schovávají ve starém autoparku. Tom přes cestu. A já mu na to řeknu, a to nezachráníte vlastní lidi z vězení, tohle zrovna za přátelský nepovažuji. Nebo jste na to moc slabý? Wolf mi povídá, nejradši bych ti jednu vrazil, ale proč se obtěžovat, není to tak snadný, mám moc málo lidí a to, co mám, jsou většinou nováčci. Nemůžu to riskovat. Jestli přijdeme o tenhle tábor, tak to bude pro všechny stalkery o hodně horší. A co ty, jestli nemáš strach, nestyděl bych se přijmout pomoc. Tak co, píchneš mi s těma mizerama? Já si myslím, že to zvládnu sám. No díky, Pařané, za odběr. Pařan Stalkers, ty vole. Nám dal odběr rovnou Stalkers SS, to znamená, že jich je víc. Ještě to. Ne, sám nemá šanci. Moje zvědě jsou dobrý vojáci a právě teď jdou po těch idiotech. Můžete to zkusit společně. Co ty na to? Troufáš si? Hele, já budu mít ještě doprovod. Zkusím to. Chlapi, někoho k vám posílá. Tak bacha, pokud to bude třeba, můžete zaútočit. Příjem. Jasně, Wolfe, pošli ho sem. Pokud se nám nebude plíst pod nohy, tak je to v pohodě, konec. Tak je to v pohodě, dostám kluku do hlavy, jo. Ty vole. No, kromě razve, že to... Kam teď mám jít teda? Klas. A panově je ničeho? Já si to zase sejvnu. Poslal paleček, jo, Luboš, to si hodnej, Luboš. Doufám, že nejenom ty, ale i ostatní.
Co daleko to je? Tady jsou divoký zvířata, nemám nějakou bouchačku nebo něco? Jsem se podívat, pistoli. Mám, tyba. To už se cítím líp, než s tím dalekohledem. Na mě vyskočí zmotovaný čokl a budu kaput. Tady jsou jako. Už se slyším, že tady něco štěká. Ty vole, už tady něco běží. Nechoď se, jdi pryč. Český dubbing, viď? To tenkrát bylo, no, to víš. Ale na Steamu to není. Já to mám přes Steam, já jsem si to musel docela složitějším návodem doinstalovat. Ještě do Steam Decku to bylo trošku. Víte, jak jsem to vyřešil, to, je, jako to by se ani nedalo, to bylo exe instalační dva soubory, ještě nějaký záležitosti kolem toho byly složitější. Ty vole, to boukne nebo co? Ne, tady je nějaká zóna, tam je zóna. Nainstaloval jsem to nejdřív na počítač, tu češtinu s dubbingem, a pak jsem to celý přetáhl do Steam Decku. To je nejlepší řešení, abyste měli češtinu ve Steam Decku, že si to nejdřív nainstalujete do normálního počítače, pak si to přepíšete. Tam nepotřebuji jít, tam už asi ani nemám. Já musím tady asi pod tohle. Tady to bude. To byla radiace, jo. Dobře. Že tohle to se dá vzít. No. Vohřeju se trošku zima. Ty vole, tam jsou čoklové. Už jdou sem, ne? Tam mám jít jinam. Tady někde by to mělo být. Jsme po cestě. Tady. Teď by to ukazuje. A teď ne. Vždycky by to změní. Tak já nevím. Tohle. Ukazuje mi to správně ten směr, ta mapa. To ukazuje takhle, že to má být tady. Když tam doběhnu. Jo, tady jsou. Jsem vás našel, to víte, já a GPSka. Ty chlape, poslouchej, dám ti malou nalejvárnu. Nalejvárnu, naleješ mi ten ruský drink vodku. Nazdar, kámo, Wolf mi o tobě dal vědět. Máš nějaké otázky? Ano, kolik banditů je v táboře, mě zajímá. Sedm nebo osm. Dva u brány, další dva v budově napravo u ohně, další dva baráku nalevo. Tam mají zavřenýho šikulu. Většinou se někdo poflakuje i na dvoře. To je tak všechno. Máme se pomodlit a vyrazit? Asi jo. Pomodlit, jak to je, vyčůrat a spát. Spát ještě ne. Půjdeme, zavolí si chlapy. Мужики, тут Волк прислал нам подмогу нам и приказ атаковать. Так что вперед, геройствовать. Я сам на той мини-мапе белая точка, мусим к тому зеленому боду. Ока. Се тешим, как се конечно застрелим. Blbnul stream, byl výpadek, jo, ale já nemám žádný ztracený snímky tady, to je divný. By to nenapsalo ani jeden, že by byl ztracený. Velman se ptá na český titulky,
Jo, co? Český. Na webu našeho se je stále. Ty trup, mužik! Nebo komunitní překlady na webu taky. Ty pokojník! Co? Dávno, no. Tyba, to se blbě míří přes ten... ...tinde. Se sundal, ale to pán. Se tady zrechl za chvíli. Se skryl, jak jsem na tom, že ho tam až chvíli. Tak ti by gad! To já nevím, čím si dávám životy. To tam budu mít tady někde medkit, ne, tady bandáž. Použijem bandáž. Mám ji vůbec? Asi nemám. Chci mi sebrat všech mrtvol, tak možná nějakou budu mít. To patří k nám tenhle. Co, máš něco? Získej oči kvůli flash disk. Prohledat tělo. No, vzíče. Máš tam flash disk? Je to šikula? Vašek Šlechtic. To asi není šikula. To nevadí, vezmem všechno. Šikulu chceme asi živýho, ne? Bude možná tady někde zajatej. Wolfe, továrna vyčištěna. Vracíme se na výchozí pozici. No to je dobrý. To... Ani nevím, jestli jsem někoho zabil, někoho jo, asi jednoho možná. Hele, to bude šikula. Máš to u mě, brácho. Nezapomenu ti to. No ty jsi šikula, no teda. Ale potřebuji ten flashback, co ho neseš překupníkovi. Máš ho u sebe? Jo, rozumím. Ty debilové mě nedokázali ani pořádně prohledat, ale co, vem si ho. Přece jenom si mi zachránil kejhák. Byl jsi dobře schovaný a ti debilové byli úplně neschopní. Díky, a kde jsi ho vůbec měl? Docela rád bych ho viděl. No čuchni si a zjistíš to sám. No fuj. Tak tam bych si ho teda nestrkal. No ale nedávno nějaká uklízečka kradla a strkla si prachy, víte kam. Ne do toho smrdlavého místa, do toho rybího místa. No a nemohli to policajti najít, kde ty prachy má na kameře byla, že je ukradla a nemohli je najít. Pak sama přiznala, že je tam dala. No. Tak, tam dole jsem ho neměl, takže se neboj. Jo, to teď se o to mluvíte, co se bál. Jo, já se ptám, kdo ho vůbec měl, docela rád bych to viděl. Makal jsem dlouho pro překupníka, dokážu informace bezpečně schovat. Mimochodem, nakecal jsem těm mizerům hezkou historku o zásobárně plný artefaktů a oni tam jednoho chlapa poslali. To skladiště existuje, ale je tam jenom jeden artefakt. Dám ti jeho souřadnice, jestli chceš. No jasně. Rád se tam podívám. Ale nezapomeň, je tam spousta divokých zvířat. Kromě toho ten gangster, co ho tam poslali, sebou nemá jenom lopatu. Takže bacha, dík kámo, má lopatu a pistoli. Nejdřív zastřelí někoho a pak ho zakope. Tak dík. Jasně, to není problém, hodně štěstí. Potřebuju práci, nemáš pro mě něco? Můžeš mi říct něco zajímavého? Měj se. Práci nepotřebuju, už jsem job dostal. Týpka s lopatou. Tak,
Tak si to cejdne. Na nějaký životy se mi nějak obnovily trošku. Měl jsem hůř. Vy to nevidíte, protože přímo ten ukazatel životů je na místě mé webky. Jedině, že bych si posunul jinam, jestli to chcete. A možná, že by to bylo záhodný. Mohl bych si tu webku nasadit výš, abyste viděli stav mých životů. A nebo ji posunout do jiné strany. Asi bych ji dal nad, jo? Bude lepší. Takže ji posuneme. Ale takhle to je ideální. Co? Řekněte sami, jestli chcete, já vám to můžu vrátit zase. A přijde mi to takhle lepší. Aspoň vidíte, jak jsem na tom. Když mě můžete upozorit, Rudo, máš málo životů. Použij lékárničku, třeba mi můžete napsat. Já mám připravenou bouchačku, že ne? Zase. A oni už tady nejsou, my jsme to vyčistili přece. A má to furt atmosféru, tyjo. To je pěkný. Prohledali jsme všechny mrtvoly. Oběva se na mapě mělo být, já jsem je označen jako bílá tečka. A ty mrtvoly jsou označeny jako taky bílá tečka. A šedá tečka jsou stalkeři, že jo, říkal. Měli mě tam na té mapě označit nějakou výraznější barvou než bílou tečku. Pak mám, když je tam víc teček, tak mám problém se vyznat, která tečka jsem zrovna já. Teď už jsem se zorientoval. Jsou tam nějaký žlutý tečky tady. A žlutý tečky jsou... I što že no za vyžigatel takový? Tady živí stalkeři, tak pokecáme s tím letím. Nebo brěšut? Šli jsme lovit a zadařilo se, Wolf bude mít radost. Můžeš mi říct něco zajímavého? Kousek odsaď je stará fabrika. Už kolikrát jsme odtamtud vykopali bandity, ale furt se tam vracej. Je to sotva měsíc od poslední bitky a už jsou tam zas. Radši si tam kolem dávej bacha. Díky, měj se za info. Díky. A on bude hrát na kytaru, tak krása. To bylo i v metru, tam taky takhle hráli přece. Ty vole, co jsem to vytáhl, tu hlavnímu brokovnici, si to chtěl uložit. Ještě, že tady přesto se nedá střít. Já se můžu jít dřepnout, ale nevím čím. Teď si dřepnu, že ostřelím, ne? Tímhle si přehazu zbraně. Aha, takhle můžu seknout. Taky přehazuju zbraně. Granát. Na mě ho neházej. To. Jo, tak už vidím, tady se takhle se dá přehazovat. Mm-hmm. To je dobrý. A můžu střílet bez míře, to nebudu zkoušet. Tak, kam máme jít tam? Jdeme pryč. Ještě je tady pár teček, no, ale to asi na ně peču. Kde jsem? Tady. Tady. Tebe jsem prohledal už, jo. On ta tečka tam je ale znázorněná furt, když už je to vyrapovaná mrtvola. No. Tak jdeme dál, kašlání. Tady
jsou ještě nějaký, to nevím, jestli jsem moc povolil. Taky. Tohodle ne. Vezme. To už mám dost věcí. A to bych chtěl uložit. Není tečka jako tečka, viď? To je ono. Teď si dřepnu, že ho střelím. No ale to tak někdy bývá, že chceš udělat něco jiného, míříš na někoho i z přátel a zastřelíš ho. Omylem samozřejmě. Takže naštěstí se tak nestalo, ale už moc nechybělo, si myslím. Neznalost ovládání neumlouvá. No, to je pravda. No. Pojďme si zaběhat trošku. Nějak ten Stalker jako fakt to běží dobře, hezky to vypadá. Aspoň mně se to líbí. Jasně, není to 4K HDR, je to Steam Deck a tak. Ale asi bych to hrál jako Let's Play pravidelně. Vždycky, když budu tady v Itálii, tak si dáme jeden streameček ze Stalkera. A postupně můžeme klidně dohrát. I pak i dvojku, trojku klidně. Teď to vyšlo pro konzole, tak je vám to bližší, můžete mi radit klidně. Na konzolích to určitě s českým dubbingem není, pochybuju. Když to ani na Steamu není s českým dubbingem, to mám doinstalovaný. Takže kdybyste chtěli si to poslechnout česky, tak můžete tady se podívat na stream. Nebo záznam jeho. Počkej, teď se musím zorientovat, já jsem ta bílá tečka, takže mám jít tamhle. Proč to neudělali nějak, já nevím, trošku výrazněji? Přibližuju se k tomu, nebo ne? Je, nepřibližuju, teď jsem se zorientoval. Moje orientace, už vím, která bílá tečka jsem já. Já se mám vrátit k tomuhle, no jasný. Ten mi jde zadal úkol, ne? Tak to musím dokončit. Flash disk mám, tak ho potřebuje. Vidíte, já taky. Nazdar. Mám ho. Sidoroviči. Překupníků. Také je to. Kde je flash disk s informacema? Tady. A už dostávám prachy, 1500. Ty, to je pěkný. Máš pro mě nějakou zajímavou práci? No, zeptám se. Hej, označený. Promýšlel jsem si to a můžu ti něco nabídnout. Chceš najít střelce, co? No, klidně. Klidně ti ho najdu, jestli ho chceš najít ty. Mně osobně je jedno, jestli budu hledat střelce nebo někoho jiného. No, něco jsem o tom střelci zjistil. Za prvý, fakt existuje. Prej našel cestu na sever zóny, na nedotčený pole. Úplnou pokladnici. Jo. No, takže dohoda je taková. Pomůžu ti ho najít, ale nebude to zadarmo. Budeš si to muset odmakat. Na druhou stranu vyděláme na tom oba. Ty seženeš toho střelce a zjistíš, co se s tebou stalo. A já najdu, no, chci říct, že mi z toho taky něco káple. Jdeš do toho? No, ten střelec, to bylo asi na základě toho intra. Já mám sám zájem o to najít toho střelce a se mnou se něco stalo, co píše. Takže když ho najdu, tak zjistím, co se se mnou stalo a on, jemu se to bude hodit taky. Zájmy máme oba ho najít, tak pokračujeme.
pár dalšíma překupníkama chystáme malou sviňárničku. Chceme se dostat severně do středu zóny, ale něco nebo někdo nám blokuje cestu. Čert ví, jak se tam dostal ten ústřelec. Je tam něco, co tě uvaří mozek. Jasný fakt, ale chlapi, který sundali ten vrtulí, sledovali armádu. Vojáčci nejspíš něco našli v budově institutu a nejspíš je to důležitý. Všechno, co armáda našla, uložili v druhým patře a docela ostře to hlídají. To si asi dovedeš představit. My to ale potřebujeme. Tak mám tady nějaký dotazy. Ty seš uprostřed mapy, vždycky uprostřed, jo? Dobře. Tak to vždycky musím brát, že mapa uprostřed jsem já. Tomáš, zdravím mě z Itálie, díky Tomé, já tě zdravím do Čech. V úterý už se budu vracet. Jestli jsem se byl koupat, prosím tě, to moře teď má nějakých 16 stupňů, takže asi studený, no. A to by možná takový problém na chvíli, tam vlíc nebyl, ale dneska foukal vítr a byly jako dost vlny. Já jsem jej natočil video, takže je to na Facebooku a Instagramu, tam vidíte to moře, takže teď bych se nedoporučoval tam do té vody chodit, vole, v takových vlnách. Ale za měsíc tam poletím znovu a to už se vykoupu, to už myslím si, že už v tom dubnu, už to za měsíc. To už bude normálně koupací. Tak, chápeš, co ti myslím? Řekl bych, že jo. Ať budeš mít kufří, nedozval jsem, jdi s ním k barmanu. Vede stalkerskej barménem Ustoradu. Nahraju ti souřadnici. Jasný? Jasný. Budeš muset jít na sever přes smetiště. Pak zahni na západ. Po pár kilometrech se dostaneš k výzkumnému institutu Agrobro. A dávej si bacha, na smetišti je spousta záření. Radím ti, kup si pár antiradů, nebo aspoň vodku. Hodně štěstí. Antirad, to je proti radiaci, nebo vodka. A to mi taky prodáš? Máš na bytce něco? Kde se tady dělá obchod? S ním se nedá obchodovat. Ten dává jenom kšefty. Asi ne. Kde se tady obchoduje? Já měl pocit, že se s ním dalo i obchodovat. To bude asi někdo jiný obchodník. No tak dobrý lov, stalkere. Taky. Jsem ti zapomněl zavřít dveře, když tak smrdíš. Ježišmarja, kdo to tam pustil, tu bazuku? Dole obchod. Kde dole? Vodka proti radiaci. Nabít se rozhovoru. Jo, aha. Jo, tak dobrý, tak já se vrátím. Říkám, že si pamatuju, že se s ním dole obchodoval. Já to tam neviděl. To. Jo, tady. No, dobrý, díky. Možná, že to je mám si k mrtvou. Tak já zjistím, co je co. Takhle, už na to kliknu. Mrdyťák, kozácká vodka. Mám vodku, dvě, nepotřebuji. Ten antiradar je tohle, nebo antirad? Protiradiační droga. To nemám, mám jenom vodku. Kolik za to chce? Jaký prachy mám? 1540. To koupíme. Tak vezmu, přetáhnu to sem. Tvé věci, Baťo. Do mých věcí.
600, jo. Když vezmu ještě jedno, když vezmu dvě, to je dvánáce. Ty vole, to je drahý. Já nevím, potřebuju to. Kup víc vodky. Vodka se hodí. A ta není tak drahá, ne? Ta stojí jenom 200, no. Ožralej. Tak jenom tu vodku koupím. Jídlo nějaký jsem. To není špatný. Takhle se to má dělat. No tak dobrý lov, stalkere. Já ti zase nezavřel, ty jo. Nepotřebuješ, budeš mít artefakt, který mi bude snižovat radiaci. Dostanu to, jo? Doufám, že brzo, Marku. Je to o tom se ožrat, vždyť jsme v Rusku, viď? Jestli budu dávat Dragon's Dogma 2, se ptá Petr, nevím. Spíš asi ne, uvidím. Možná. Nic na sebu. Teď jsem v Itálii, tak teď by to stejně nemělo smysl. Teď hraju ze Switche, ze Steam Decku, víš. Takový ty lepší hry, nebo tak 4K HDR, to si dáme od úterka. Od středy, v úterý se vracím tak ve středu. Do kolika bude stream? No tak ještě půl hodiny. Ježiš, tam nesmí. Zatím mi to neubralo nic. Už to celé bylo nebezpečné. Čekám, že mě tady brzo něco napadne. Teď si to usnatý dál. Pavel by chtěl patamat. Jak je ta interace patamat? Že se dá vykřičník patamat? Já ti to klidně dám sám, tyho. Když nemáš tolik paskojnů. Asi takhle ne. Já to zkusím. Jsem hodný, viď. Já nějaký paskojny mít budu určitě. Nic to nedělá. Není to a je to nebo něco? Vykřičník a je to. To je možná vykřičník a je to. Třeba tady. To mám projít přesto asi ne. To má být tady. Přímo tady na tomhle místě. Tady je mrtvola. No. A co od tam má? Granát. Vezmem všechno. Patamat? Jo. Aha, tak je to patamat. Že to, mě to nebralo. Tak nemám dost paskojnů. Vy máte a já nemám. Jsem chudý. Taky na kahánku, ale... Teď už mi to ani neukazuje, kam mám jít. Co tam píšou? Fukole.
Najdi střelce, zabij střelce. Mám se dostat přes železniční val? To má být takhle postupuje? Setkej se s průvodcem. Se trefíte nějaký buldoček nebo co to je to? Bylo, jak kdyby se někdo smál, takový jo, to je jako co? Zkusím jít dovnitř. Neukazuje mi mapa, že bych měl jít dovnitř. Čau, teď by to ubral životu. Si to asi vrátí. To dělají ty psi? Mě by zajímalo, kdo namlouval ty zvuky, jestli nahrávali pravý psy, nebo to tam někdo imitoval. Hele, tamhle mám něco označeného. Co by se tečilo? Pomyslím. Tam je takový nějaký kroužek. Vidíte ho na mapě. Tady. Tak jako ta anomálie je označena, nebo co to je? Se střílí to. Tady je železničce, tady by to asi mělo být. Psal nebo nějaký mostě nebo co ne. Nepřítel, nepřítel, bude po mně střílet. Asi to bude nepřítel. Tak nevím, mám tě střelit? Ještě do mě nestřílí. Tak já nevím, kdyby to byl nepřítel, tak už do mě šije. Pokecat si nemůžu, ale jako není nepřátelský. Označený červeně, ale to je jako nepřítel. Asi mu nevadí, je to dobrý. Asi to sejdnou. Já do něj nebudu střílet zbytečně. Už jo. Dobro, já prikroju. Najednou začali. Jemu se nevadil a dalším jo. No, kdyby lidé jde mezerní. Tady. Dáme si načíst. Ocení uložená pozice. Jsem si to uložil těsně předtím. Nebudou, dokud nezačnu já, jo. Zajímavý, že pak začaly střílet, ale.
Skvělý. Takže se musím vrátit od Kraglovanova. Tak do hlavy teda, kámo. Nic jiného si nezasloužíš. Tohle, já neměl nabito. Ne, vole. Mám sebrat ten samopal, jo. Musíš je uplatit na průchod, pokud přijdeš bez placení, začnou střílet. Aha. Kde se to uplácí? Tady jo. Možná s tím mám pokecat a zaplatit mu za průchod. Jo, máš pravdu. Chytrej. Do téhle oblasti nemáš povolený přístup, stalkře. Ale já tam potřebuju. Smůla, vole. Jedině, že kdybys tam fakt potřeboval jít, tak jízdenka stojí 500. Ty vole, tolik. Tolik nemám. Tady máš, tady máš. Hej, teď poslouchej. Budem na chvíli předstírat, že tady v okolí jsou akorát komáři a motýlci. Co se staré pak, to už je tvoje věc. Měj se. Jste měli pravdu zaplatit. Pay to win, jak se říká. A dobrý, můžeme jít. Už nebudou střílet. Co když je okradu, tak budou střílet? Kdybych je na oplátku 500 babek mi to stalo, tak si to potřebuji nějak vrátit, ne? Ještě mě někdo nestřelil. Konzervy. Něco s čertem všechno. To tam, už jsem se lekl, že střílí po mně, ne? To střílí po nějakých těch psech tam. Jsem na druhé straně. Jestli chceš projít potřeba, pokecáme. Jestli ne, tak radši vypadni, než se nasereme. Jo, já jdu radši pryč. Díky za info. Úkol dokončen. Jeden stalker se právě vrátil z dlouhý výpravy. Jmenuje se Lišák. Nejspíš to byl docela těžký a prosí o pomoc. Nějaký divný bestie ho sledovali celou cestu. Prý už se dlouho neudrží. Řekl bych, že ten byl, co by mohl něco vědět. Ty vole. Tak teď se to radši uložím. Tady se to dá ukládat, kde chci, to je dobrý. Ale co to tam mám? Granát, tak já to hodím. To mám bouchlo mu to vůbec? Co to hážu? Si to načtu. Já nebudu vyhazovat něco, co ani nemá efekt. Mám tam zaměřovač, nemusím to přibližovat. No. Či kde se přihazovaly ty věci? Tady. No. Ještě jednou. Já si to přehodím z toho inventáře, nebo mě to teď tady po stranách nějak nefungovalo. Ukládej, tady se bude dostřílet, no právě.
Tady ale to já ukládám jenom přes quick save. Já nevím, já se musím kouknout, jestli se dá, i normálně se dá uložit, tak musím občas i normálně, protože se pak může stanout. Uložilo se mi to. Co je? Ale uložila se mi to. Já to načtu. A myslím si, že tady budu. Abych si to neukládal jenom přes ten a pak si to blbě uložím. A končím, že jo, ven do mě třeba střelím, nebo si to uloží nějak mrtvý. Ta inteligence těch nepřátel není nějaká teda. A moje taky ne, ale když jsem se ještě netrefil. Už těma. Uj, tak už to schytal? Asi jo. Jo. Tohle to ti to trvalo, ale... A já bych se měl za bandážu ani ne. Životu mám dolů. A mám jít takhle rovně, jo. Tady jsou nějaké anomálie, tak já je obejdu. Nějaký psiska. Můžu prohledat ty mrtvoly? Můžu? Nic tam nevím. Nebo tam je někdo zraněný? Ty mluvíš? Žiješ? Jo? Lékárničku. Tady máš lékárničku, pomůžeme mu, ne? Třeba mi to oplatí. Díky, ok, teď poslouchej, opravdu pozorně. Tak já mu řeknu. Překupník mi řekl, že bys mohl vědět něco o střelci. A on na to. Proč je o něj v poslední době takový zájem? Ok, nemůžu říct, že bych ho znal osobně, ale jednou jsme spolu komunikovali. My chlapi po něm jednou stříleli, nikomu se nic nestalo, ty vole, já už si to ani nedočtu. Píchneš mi s nima, jsou tady, dávaj bacha, u východu je gang. Píchnu ti a pak pokecáme. Vole, tak gang psů, ale koukám. Spálili ještě. A žiju. Dobrý. Fuj. Vše, odolili tvary. Tam to ani ten tvůj dialog nestěl dočíst. Hej kámo, už jsi mě zachránil dvakrát. Na takový věci já nezapomínám. Vem si tohle, víc nemám. 1500 mi dal. No ty vole. Až čumím, to se mi nechce věřit. Nejenom za dobré slovo, ale i tohle. A můžu s tím obchodovat. Děkuju, hodný jsi. Můžeš mi říct něco zajímavého?
No, je to fakt docela smutný. Nedávno zmizel Vindrák. Netuším, co se s ním mohlo stát. Jo, ty neznáš Vindráka, co? No, byl jak místní profesor. Poflakoval se tady od úplného začátku. Znal zónu jako svý boty. No, vraždím pejsky. Ty už streamuješ z Itálii, no jasně. Myslíš si, že to mám jinak takhle klasicky, tu webku? Já už streamuji z Itálii. Já už jsem napůl Ital. Hele, mě už to žvaní docela. Už podvědomně, jo, takový to. Arrivederci a... Co ještě říkám? Buonasera. Grazie. Prego. No, to už jsem starý Ital tady. Ještě jsem neměl komunikační mezeru, že bych se nedomluvil. Já používám ty chytrý, hele, tady nějaký natažený zařízení. Ten už je dlouho natažený. Z něho nic si nevezu. A všechno si zařídím. Co říkám na Olona? Nehrál jsem ještě. Nevím, jestli ho budu streamovat. Uvidíme. Uvidíme, až budu čekat. Tyba, tam je smečka psů, tam nejdu. Bouřka. Promobití. Já si to radši sejmu, nebo mějte ještě. Trefí blesk. To by se mohlo stát. Zaběháme si trošku. Telefonem se dneska dorozumíš úplně všude, to je pravda. A tam dám konverzaci, řeknu to česky, ona jim to přečte nahlas italsky, ona mi řekne italsky, mě to řekne nahlas česky. Ani nemusíme koukat do mobilu, jenom si tak mačkat. Ona něco žvanila o 50 v obchodě dneska a já nevěděl, co myslí, jestli 50% sleva. Tak jsem jí řekl, ať mi to tam namluví. A namluvila to úplně luxusně, jako si italštině do češtiny překlad. Řekla mi, že je akce, že když si u ní nakoupím za 50 euro, tak dostanu, asi to načtu, já to mám uložit. Když si nakoupím v tom obchodě za 50 euro, tak dostanu slevu 20%. A platí to i na nezlevněné zboží. Tak jsem ji udělal. Ale že nepotřebuji, ale že to je velice good. No a když jsem přišel domů, protože ona tam má nějaký věci, které by se mi hodil, tak mě to už jako bloumá, že asi je ten kšef udělám. Jestli to bude ještě zítra platit teda. Ono možná, že už to nebude platit. A kdyby to platilo, to možná, že to zkusím, že si tam nakoupím. Jako vidíme zítra. Zítra je poslední den, pak už... Další den už odlítám, to už jako nemám čas něco dělat. Zítra mám poslední, mám ještě úřady, musím ještě přihlásit vodu tady. To nemám ještě přihlášenou vodu a plyne, vodu a ještě něco. Elektřinu. Tady načteme poslední pozici. Používám, je to aplikace od Google zdarma v iPhoneu. Myslím si, že jsem si tam musel doinstalovat. Překladač Google se to jmenuje, má tam konverzaci Google Lens v sobě, všechno. Chcem se soustředit, jinak zdechnu. Zítra bude co? Máme nějaké novinky nainstalované na Steam Decku. Nějaký menší, ale hezký. Máme hru od jednoho. To bych taky mohl streamovat, no, a to nevím, jak se vám bude líbit. Jmenuje se to Teletext. Kdybychom byli na Teletextu. A to je hodně indie, ale... Dáme, no uvidíme, co dám. Možná dám dva streamy, nevím, kolik to je. Mám je taky odprásknout, já nevím, kdo je přítel, kdo je nepřítel. Pravděpodobně jsou všichni proti všem. A někdo mě tady jako, na mě hodnej nebude. Bych to odprásk a bude klid.
A ono není červeně otlačený, ale... Bude asi v pohodě. A prohledáme mrtvolu. Co ukazuje pistoli. Pistoli už... To musím taky vyzkoušet tu brokovnici, asi nechám. Mě to zajímá, a to pak na někoho vyzkoušet. Jak to střílí, musí mít cílu. Co ještě tomu pojelat? Tyhle jsou hodný, no. Tady budou zlí. Dostanou brokovnici dvojhlavnou. Jak se nabíjí, nevím. Já nevím, jestli mám nabít to, asi mám je dostřelit. Pak budu muset nabít. On nabíjí automaticky, ale kdybych si chtěl nabít sám. No. Ty vole. Za chvíli už nebudou ty hodný. Vy to znáte nějak tu hru, tyhle? Úplně víte přesně, co mě čeká. Už jste to taky asi hráli, co? Pamatujete. Budeš mít čas na stream. Jo, tak zítra něco vyberu. Ještě nevím, co. Kde máme jít? Asi to tam snad uložím u toho. A tam nemusím chodit. Na tom Steam Decku se nemíří nějak dobře, no. To já ještě to zamířím. Budu dávno to udělat. Tohle nabíjí, tohle, ty taky nabíjíš. Tak dobré, rychlejší. Haha, bez rychlejší. Tak a teď potřebuji lékárničku, to prdele. Už jsem chtěl utíkat, to bylo jasný, že to nestihnu. No. Ale mám to uložené, já jsem si to uložil kousek dál. Dnešní hry zase jsou těžší v tom, že hodně hráč vám třeba neumožňuje si ukládat během boje. Ve starých hrách bylo možné si to uložit kdekoliv. Pak jste si to uložili i na místě, kde vás vždycky zabili. Ale zase mělo to určitou výhodu. Snažil dát lékárničku, ale já si to uložím a buď to dám, nebo nedám a mám to uložené a mám málo života. Mně nejde dát lékárnička, asi žádnou nemám. Hodíme mu granát. On nevybuchuje, vybuchuje. Dostalo ho to, cviňáka. To měl jenom dva granáty. Asi ho to dostalo, ten druhý. A jeho tam je furt. Ty vole, akorát jsem po něm vystřelil.
Rudolf, keď přijdeš zas do pařanského studia, futerí. Futerí se vracím. Takže ve středu bude stream už normálně z Čech. Samopal si od nich vzít. Je lepší než brokovnice. No on, i minule mi to ukazoval samopal, nešel mi vzít, asi se neměl místo. Jo, teď mi taky něco ukazuje. Když takhle zmáčknu. No, něco jsem to vzal. Tady se přehazují zbraně. No, já toho moc nemám. Já potřebuji ty životy, já nevím. Prohledali jsme ho, prohledali, jo. Nemá žádnou lékař. Můžu to obejít tady. Ty vole. Nezabil, překvapil. On čok se nabíjí. Aha, Bčke. Dobrý, on nabíjí to. Tak když sem přijde, tak to dostane. On sem nepřijde. Ty vole. Šmolda se loučí. Já to taky zabavím. Hele, já vám dám hlasovačku, abyste to ohodnotili. Ještě zkusím udělat tady tohle. Vykřičník, voté mezera a číslo 0, 1, 2 nebo 3. 0 je nejmín, 3 je nejvíc. Pravidla do chatu jsem posílat nemusím. No, vykřičník, voté mezera a číslo 0, 1, 2 nebo 3. Tak hodnoťte a hlasujte. A já tohle musím udělat. Když já nemám léčení žádný. Ta vodka by mi mohla pomoct. A to je spíš na radiaci, ne, ta vodka. V domku je lékárnička. Jo, tak já se tam podívám. Či tady není domek, ten je až tam. Tak se nabiju. Už mám se nabit. Kde on je, ty vole? Nemůžu být do toho tanku? Bo to je nějaký... To není tank, to je obrněný vozík. On je schovaný za tankem, takhle, no dobrý. Tak už vy. Tak tě sejmu teďko. No. Ty myslíš, že mám lékárničku, že mě nejde vyvolat tady přes ten? No můžeme se kouknout, počkej, kde je ten inventář, tady. Kontakty, hodnocení, takhle to nemám, to je mapa, denní kontakty. Já se dostanu do normálního inventáře. To není, je to právě, mám místo toho... Nemůžu to v okno přejít, nemůžu ho nezavřít. Tam říkáte, že lékárnička. Ty vole. Ještě žije.
Tam on zdrhl? Už jsem ho udělal. Ty vole. Tak teď se to rychle uložím, to já jsem kaput. Ty vole, tak, takhle málo životu mám tam dole, co vidíte. Úplně zrychleně dýchám. Co on to tam má? Jak se používají ty předměty? Už vezmu všechno. Teď se musím nějak zjistit, jak se dostat ke svému inventáři, protože by mi stačilo sníst něco. Bandáž, heatpack. Teleport, noční vize a ukládání. To ne. A Y se dostanu do svého inventáře. No, a tady... Tady co to je? Armádní lékárnička. Lékárnička, no a když ji chci použít, tak ji takhle vezmu a hodím ji na něj. Jo, a je to, hele, hotovo. Už zrychleně nedýchá. Tak takhle, no. Dobrý. Tohle je asi něco jiného. To je heatpack a tohle je bondáž. To asi není ta armádní. Proto to nešlo použít. Přesunout se do další lokace? Asi ano. No my jsme tam mohli ještě nějakou najít, že jo? Tu lékárničku jste říkali. Mám oranžovou a modrou. Díky za info. Možná jsme to tam měli prohledat ještě. Jste říkali, že tam ještě nějaká je? Tady máme zabít vůdce banditu. Počkej, já si to ještě načtu zpátky. Poslední uloženou pozici. Já si to tam ještě prohledám. Já ono... Ono se to uložilo na... Je quicksave a autosave. To se uložilo na autosave. Tak to dáme na quicksave. To je ten můj, co jsem si uložil. Jak to přišlo do nové lokace, tak se to ukládá taky. To je jako autosave. No. Tady už jsme ho odpráskli teda. Já si to tady prohledám ještě. Tady ještě budou nějaké zajímavé věci, ne? Tady zrovna nic. To se dá rozbít ta bedna nožem, třeba bych mohl. Třeba jo, ať se tam bude v té bedně ta lékárnička. No, je tam něco? Není. A rozbít se dá. No tak já nevím, tak tam asi nic není. Ještě se kouknem kousek. Tam už potom mě to pošle do další lokace. Tady tu prtvolu jsme prohledali. Tuhle. No. Tady to nabízí. Hele, to je to, co jste říkali, že já si ho mám vzít, že to je lepší. No, tak mám to. Tak teď, když si to tady chci vybrat, doufám, že to budu mít v nabídce. No, nemám to v nabídce, ale... Takže si to musím zvolit tady.
Jedna z nejlepších zbraní, no a teď to dám jako na ní. Tady si to musím dát nahoru, už je mi to jasné. A tuhle tu se nedám sem, že jo? Ne. Sem si můžu dát nějaký takovýhle ty na léčení. Třeba tohle, že jo? Můžu to tam dát do slotu. No. To myslel, že to je... Nic. A ty menší. Od vás. Taky ne. Nevadí, mám vybranou už tohle. Takže teďkon... No, ty vole, to bude jiná. A teď si to sejdneme. Ne, tady se to nedělá, tady. No, krása. No, ale lékárnička tu není, no. To nevím. Jste říkal, že tam je. Zbraně se opotřebováme. Ty vole, to je přítel, nepřítel? Oružie obral. Nie, ubíří stůl, тогда поговорим. Поговорим. Только сперва пушку спрячь. Ты някий сталкер, самотар, ты не добрый. Би тобо не придет. Ты ствол-то убери. Сейма, я вам. Сам се тебе лег, ты воле. А не забрал се му, а ни се му не убличил, я сам по ней стрел. То не дай се забить, ты сталкери. Пресунул, так даме, же ано. Zbraně se opetřovávají a zasekávají. To je takový simulátor. Jestli tam je, tak zůstane, dokud si nesebereš stejně tady, tudy půjdeš ještě moc krát, jo. No, tak dobrý. Tak uložit, radši se to uložím i na normální. A ten all. No a budeme pokračovat příště, hele, už je dost pozdě. Hodinu a 3/4 jsem to hrál a je 10:45. Jo? A těším se, tohleto si rád vychutnám, to je pěkný. Tak vaše hlasovačka dopadla následovně. Že jeden byl pro jednu, pět pro dvě a čtyři pro tři, tak to získává dvě pařanské hvězdy. Teď už bych si tu webku mohl zase posunout, co? Normálně. Tak dáme teda dvě. Tak, je to tam. Díky za vaše hlasování, byl to teda první gameplay. A někdy zase, až budu v Itálii, za měsíc si to dáme znovu. No. Teda jako ne znovu od začátku, ale od toho místa, kde jsem skončil. Zabijeme toho vůdce banditu. Máme motivaci teďko nějakou. A teď hledám to číslo. Já se ho najdu tady na Steam Decku, ale tady taky to je nějaký pomalý. Tak, je to tam. No a ukončuju loto, vítězem se stává a 1000 pařkojnů získává pařán Milan Černák. Ten Milan vyhrává furt, teď prosím domů. Milane, gratuluji. Jdu ti to připsat. Takže máš teď 2753 pačkojnů. To si vyhrál teď po druhý z Itálie, vidíš. A jdeme dál závěr. Teda. Tak děkuju bronzovým členům za jejich podporu, silverům stříbrným a goldům zlatým. Strider.cz, jeho YouTube kanál Cestovní vlogy dělá. Petr Schiller, jeho teta Eva Karline, hraje tam na kytaru, dále děkuju zlatému. Marek Schneider, Petr Porchius, Jakub Macek, Martin Vožda, S14SH, Zlatý Pařanin,
Speciální poděkování patří. Říkám, už nejlepší skončit, už mám dost. A speciální poděkování patří za nový veřejný odběr Tomovi S. Stalkers. Díky, máte 20 paskovin. Moderátorům děkuju a vám všem ostatním díky. A na viděnou zítra. Zdař a páša, dobrou noc. Ahoj.